Takže čau ty, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tady je se mnou Tomáš. Čau. A je tady se mnou ještě Barney. Tak. A dneska bude Tomáš získávat level 100. Víte, že tady má 90. Ano. A já level 50. Jo, no tak to bude trochu trvat, takže asi první půjdeme na toho, Tomáše. Jo, já si zaletím rychle do klubíku, do Mikyho klubíku. Jak jsem tam letěl, tak já jsem chtěl něco povedek zase, ale já jsem zase dožičil. No nevermind. Dobré, nejdeš na loďku? Můžem, ale já jen nejprve vykrát, jak daleko je ta loďka? Jak daleko? Ona se týká teprve... Aha, dobré. Tak já jdem najprv do toho klubu, Okej, dobré, já tu loďku zatím vykradnu asi. A že toto video bude velice dlhé, protože 4600 XPčok, nebude tak rychlo. A já ještě to... U mě by to byly asi 4 story, jo? Teda nebo prostě robky, víš co? Můžu dát takže 50 dní, 45, okej. Počkej. Bude trvat hodně, nebo ne? Wow. Ale jakože to bude jakože... Já nevím, ale... No, nevím. Hej, ta Regana tomu nedává žádný damage. Ty loďke? No. No, já jdem toto vykradnout lietadlo. Jo. Já si takhle spadnu loďku. No, nejlepší by bylo, kdyby mi šel... prostě. Pomoct vykradnout ten klub, který... No, já dám loďku. No, ale loďku z toho týška málo, když neubere na mě. Víš, takže to je také, že... Protože my jsme sami na servery? Nejsme. Nejsme. A bylo by to dobré. Jo, no. A takže jdeme na loď, hej? Jo. Jo, ne, pohledně, prosím tě, nechoď. Já jsem na lodi. Hej, mi už chybí 4 motory. No ano, ale jakože mě by se těž hodilo něco z té loďky, aby jsem říkal nějaké ty bonusové XPčka. Dobře. Víš, takže by se oplatilo mi tak třeba aspoň 2 motory nechat. Jo. 2? Tak to musíš je tečkom, protože už je to jaj... No, není tady žádný typek, ale... Jeden motor, aby to bylo dačo. Ale jo, aby tebou, já už si jakože trochu to... No však já už jdem do kriminál, basically. Povím ti, kedy. Jo? Teraz. Jo. Tak ale děro, Jircha, pojď, máš tady 2 motory, já tě trochu nahituju. Ne, nehituj. Dobře. Opováž se. To málo. Já tě nehituju. Jak bych to dělal, že jo? Já jsem počul, jako kdyby to byl Risho, not gonna lie. Já taky. Už iba jeden. Zrát všetci ty diváky. Who the fuck is Risho? Nikdo, neriešte to. Je to jeden taký člověk, hej, to vám povím na rovinu. Ježiva. Je to nějaký typek. On nevědí to. Aha, to je Barney. Dělej, pojď, máš už tady jenom jeden motor. A tak keby to Barney neničil? Já jsem ti jebel kurva. To si robíš srandu, doslova jsem do toho vystřelal asi 12 nábojů a už to kleslo. Co to bylo? Hlavně, že ne, není na... Nenahitoval jsem ti ho do ryti, skoro jsem si... Hej, kolik máš teďkom XPček, prosím tě? Ne moc. Já smutný, jak jsem na té lodi. Hej, 4049 mi chýba, 4049, ale nevím kolik. Dobře, tak já jsem dostal napad. Až budeš mít 1000, tak se lidem ozvem, jo? Takže lidi, až mu bude prostě zbývat 1000, tak se vám ozvu, jo? Takže čau. Takže lidi, už jsme tady, on už má 1000, jakože už mu zbývá jenom. Necelou? No, necelou. Má 900 něco. 972. Ano. Mm-hmm. A po tady tomhle hejstu
bys to asi měl mít, ne? Už. Ne, z té loďky. Já jsem zničil dva motory. Aha. No, já už bych to měl, protože já získám jenom možná a něco z toho level up. A to asi ne. Já z toho dostanu tak 1500. Max. Jakože XPček. Aha, tak 1850. Já budu mít najméně, hlebo. No, 573, já jsem to hovoril. 399. Dobré. Banko jsme robovali? Jo, robovali. Jo. Jdeme na to letadlo, pojďte. Kolik píše? Dobře, takže letadlo je tvoje poslední jakože věc, kterou budeš... Haste. Který budeš dělat, než budeš mít toto. Komutátor level 2. Já už mám level 3. A... Hej, však já jsem včera dosáhl level 3, že? Jo. Ano. Jo. A víte? Já jsem včera dosáhl level 3 komutátor. Ano, a já už already, prostě jsem 45 level. Prostě. No, počkej si na tu stovku, tak to tě bude stát 10 000. On však to jo, no. Ale kolik bude stát třeba, jak budu mít ten prestiž 5, jakože, už? A teda ne, prestiž 4, když budu mít, tak kolik by to bude stát potom ty prestiže? Protože prestiž 5 už je ta poslední, to už potom nemusíš. Jen si až tedyž že my, já si nastavuji masku, keď idem robovat letadlo. Why? Protože mi prostě říká why? Jakože proč si nasadujem masku, keď doslova... Nevím. Weird? Doslova je to historie pod vodou a nikdo tě tam nevidí. Tady? No. Tak. Jdeš loďkou? Pff. Ne, já jdu komutátorem. Já jdem hyperglidrom. Jo. Já jsem na něj zapomněl. Já na to nikdy nezapomínám, já se vždycky rád připomenem, jak můžeme zlietnout z toho letadla a rovno na letisko. Tak jsem to dál dělat, než letisko. Dobre, takže teďka, jak to vyrobuješ, tak už bys to měl mít, jo teda? Yep. Okay. Mal by jsem, no. Takže si připravíme a půjdeme si upgradenout komutátora. No já dneska dám asi level 60, max, asi. Protože jako já budu hrát ještě asi 4 hodiny. Takže tak. Frosty můžem rest? Nebudem chvilku hovorit? Co to je rest? Nevím. Proč jsi odpadl? Dobré. Máš to už? Au, já musím vyskočit. No ano, ale skoro jsem se zabil. Nice. Protože mě zblbnul komunátor a automaticky mi to klikalo. Dobré. Spavnem si teď komutátora a komutátorem ty, jakože je level 1, já level 3, přiletíme tam a ty si to upgradeneš. No já jsem si ještě nedal prestiž. Tak pojď. Pojď, dej si. Pojď. A jo. 3, 2, 1. No, tak teď. Já jsem musel. Nice. A jo? Tak už si konečně gold. Dobré. Pojďte tam, jak je tam to. Jak se to dalo. Napíšu kamarádi, že si nechce mít hrát Team Fortress. Dobře, já ti tady čekám. Už. Ach. Já z toho tady můžu degrade, asi třikrát, 1, 2, jo tak dvakrát. To je můj level 1, potom tohle je můj level 2. To teďka budeš mít ty, že? Would you like to upgrade your communator? Yes. Nice, takže ty teďka máš tady tamhle, co mám já teďka.
Ale dobre, ja sa idem hlavne customizeť. Měl by byť rýchlejší a proste nejaké ešte veci. No a ja... Trailer je plná a nerobí to také krúžky. Je svetlo modrá. Tak a ja dám ešte jednu upgrade a mám tady tenhle môj. Ja bielý predok. Sa mi stá... Je to tak... Jo, a všeobecne je trochu väčší. Je to trochu väčší, no. No je, dobre, ja skúsim, jestli to lítá. Nebo... Ale stále to vyzerá ako Trident. Co to je Trident? Ty nepoznáš Minecraft? Jo, už viem, co myslíš. To na tom nevyzerá zle, ale ne. No, ja si vezmu Hyperglider a ukážeš to ještě lidem, jo? Typa. Bo jako já už jsem to už ukazoval teď. Kde seš? Já se to dneska majizujem. No, já tím za tebou. Red Iron vzera dobro. Dobre, ukážu, jak to vypadá. Počkej, som si nevybral skin. A prozrať, jakou barvou to bude. Ja už si nepamätám. Ale akože ten skin. Jo, černobielý. Černobielý? Nice. Ja bych tam mohl hrať monochrom, že? To se mi dost líbí. Tak počkej, takže... komutátor. Tak, dám tady monochromé. Úplně na konci to mám tady někde. Tady monochrom. Úplně dobře. Vidíš to, Barney? Počkej, je tady Barney vlastně? Asi ne, že? Jaký skin mám? Kde mám? Jo. Ja sa pozriem, aké to sú ešte... Proste niečo ti napíš. No ja ten skin nevyzerá dobre, počkaj, ja si ho ešte trošku zmením. Ja som si chcel tam tak Venom, ale... No, ty máš Venom? Sa mi tam ešte moc. Jo. Ja som kúpil. To je OG? Jo, jo. Co si říkal? Barney? Je tady? Neviem. Barney! No. A co si chtěl? Však si pozri Discord. Jo. Už jsem ti něco napsal. No, takže... Takže on už má komutátora, ukáž jak vypadá. Nice. Možná si to ještě zmením. Jo, vypadá to docela dobře. Takže toto je od mého kamoši komutátor a... Tohle bude asi konec videa, tady je Barney. No, tady ještě. Pojďte za mnou, pojďte tady za mnou. A uděláme taneček tady. Hype. Udějte wave. Počkejte za 3, 2, říkaj, já jsem si... 3. Počkej, no ale... Já nemám otvorený emote pack. Aha. Barney, ty mě slyšíš? Takže čau. Takže čau lidi.